ty se musí hodně snažit, máme ho na startu. A ty musí obhájit svoji Ačkové pozici, tak mu držme palce. Když neobhájí, padá do Bčka. Ale Maty, my ti držíme palce. My ti věříme. Počítaj si, ty mi nekužely, já bych to nepočítala. Ty jsou takový malinký. Prosím, že jo. Červený rotace. Pojď, zaber! Pojď, Maty, zaber!